O bože, zas mi to spadlo. Takže. Počkat, já rovnou. Delete. Počkat. Označím tenhle. Take. Ne, já to mazat nebudu. Akorát bych si vymazal ten svůj. Ne, radši ho tam nechám. Ho to budu překlikávat. Lepší než bych to měl. Tak jo, jsme tady, jak už jsem. Po třetí už, ano. Givem po třetí. Tak jo, jdem tu udělat krátký proces. Kapazu tedy. Ten mě už uvidí tady. Tady ještě ten natírač. Ne. Ten je jinde, ale tady máme bonus. Takže si ho vezmu. Co je tady? Jo, pojď. Čekám na vás tady. 3, 2, 1. Kaboom! Wish I could do that, sir. Jsou ale hlupáci. At your service. Await at your service, Sahib. I'm ready, sir. This is mine. To je jasné, že jsi ready, ale. That's it. This is mine. Zas musím ozbrojit tam ty idioty. This is mine. Mine. No jasně, že strefím zrovna toho, ten kdo má pušku. Tak počkat. I'm ready, sir. This is mine. Ne, what the? Dobrý. Jaký náboje? That's it. All ready, forward to victory. Forward to victory. Wait in order, sir. I'm ready, sir. At your service. Are we done yet? At your service, Sahib. I'm ready, sir. Nemůže pustit. This is mine. Bonus. That's ano. It. This is mine. Tak jo, kde pak jsi? This is mine. Třeba tady tobě. That's it. Safe. This is tady mine. Moje puška. Right away, this is mine. Right away, this is mine. That's it. This to is mine. Nakecáš, prosím tě. Tak jo, další. Tady ten nemá puštičku. That's it. This is mine. Mine. Až tady ten nemá. This is mine. Počkat. Waiting. Let's go, guys. Dobr. Here we. I'm ready, sir. This is mine. That's it. Tak jo, jdem si pro tu naši. This is mine. This is mine. Right away, sir. This is mine. Seberi a save, teďka save. Ne, ty tři, ne. Ne, proč jsem dělal tolik pozic. Místo kukám na jednu. Přesně. A skočíš i tady, jasný? Dobré. Tak jo, korbiči. Tak jak vidím, tak nic není, tady jsem to viděl, tak. Teďka všechny tyhle ty Tatary. Jasně, já ti věřím. Běžte sem. Tak jo, a teďka ještě ty zbylé bonusy dva? Ne, jeden už. Prosím, já jsem skákal. Prdele už. Jasně. Jasně. Tak jo, poslední kousek, který jsem ještě nenašel, je tady v tom baráku, jak chodí tenhle šašek. Takže jdem sem. Here we are. And shoot this idiot. This is mine. That's it. Right away, sir. Okay, shoot another one and go in. Oh, right away, sir. Už mělu kraviny, hovna tady mělu. Nevidíš, haluzní, nevidíš, haluzní. This is mine. That's it. Běž, kámo, běž, pojď a pojď a. Leave it to me. On musel jít před něj, teďka jste to viděli. Right away, sir. Leave it cipni. To me. Yes.
To je dement, viděli jste to, když tak si to vraťte. Prostě on čel před něj a musel teprve pak zaříznout, to je tupé. To nesnáším, to je tupé. A tyhle. Nic, tak tady je poslední kousek, myslím, a no. A můžeme zavolat tam ty bídáky. A víte, co by ještě šlo? Počkat, tohle ještě zabiju, doufám, že on nezabije mě. Ne. Radši je zabije, nebudu. Safe, dám radši safe, protože už mi to padlo, takže chyba tam je furt, tak heal a yes, pak já to dál. Takže zase heal. Tak jo. A já to udělám trochu tak jako by hodně vychcaně. Protože nevím, jestli teda jako musím pak zabít tu armádu. Není to tam napsané. Jenomže mám zabít kurtováce, ten už je mrtev. Tak jo, tady už nikdo není. Tak jo, tady je ten hnášek. Kde jsou? A vy jste ještě tu. Stay out of my way. Stay out of my way. No jasné. We're a team, guys. Tak jo, vylez, páprdo. Kurtováce už se tu válí ve špíně. Let's get going. Move it, guys. Come on, guys. Až na tebe, kluku. Ty nepůjdeš, ty. I'm ready, sir. This is mine. No jo, a budu to muset vít, jinak už budu rozhněvaný. Tak jo, počkat. A jes, tak, takhle. Tak jo, všichni, pojďte nahoru. Říkám všichni. Nine. Jsem zmáčknul tu vlaječku Windowsu vedle toho. A jsem rád, že to funguje. Tak jo, vidíte, ty těma už to ne? Takže já to udělám takovým rushem, či něco takového. Ano, ano, ano. Jej, blbe. Good idea. Tam asi. Ne, no právě takhle jsem to nechtěl. Nesejmou mě, nesejmou, nesejmou mě, nesejmou. Že by to vyšlo? Nevím, jestli to vyšlo. Yes! Jo! Jo, vyšlo, yes! Já myslím, že jsem sekl a musel jsem to jen... Yes! Tak jo, vidíte, mám ještě tohle, teďka myslím, bude to úplně první proviantní důstojník sem. Teďka myslím, že bude úplně ta první mise, akorát že v noci, nevím to jistě, počkat, nechám se překvapit.